Pozor, pozor, Antrak se nám startuje. Ano, cestující, máme tady konec jízdy, konec zábavy, tak kdo máte vstupenky, žetony, posaďte se, pojedeme. Tak mládeži, dámy a páni, chlapci, děvčata, kdo máte ještě zájem, zakupujte si vstupenky, žetony, pojďte se vozit, další prima jízda se pojede. Jízdy, další jízdy, varádí se pojedou. OK, a teď pěkně všichni. Big magic party, oh! Breakdance number one, break dance number one. Ladies and gentlemen, the show is gonna start. Let's go.
Jackson here of Honor. Let's go, baby. Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling.
dance.